Všem některé části trati, respektive některé ty podmínky, jak jsem o tom mluvil, nejsou úplně ideální, dejte pozor na nehodu, jak se říká v Anglii, safety first. So I will say 3, 2, 1, start. Dobrý, takže za chvíličku tomu startujeme, super, pan Kentako jde. Tak samozřejmě běžec. 30, pozor, musím říkat sekund, byl jsem poučen, že vteřina je úhlová jednotka, takže už se opět použijí sekundy, ale tak já teda na ten start už nevidím. Už je to asi jedno, už je tam daná 0, takže můžeme se... So, ready? 3, 2, 1, start! Skvěle, tak jsme odstartovali, děkujeme. Pan prezident má číslo 5. Mě ten Tomáš Toha tak naštval, že já to zajdu do toho oblečení a poběžím do toho posledního. Takže běžíme tady to první kolečko. Ty jo, tam vepředu. Počkejte, oni si myslí, že poběžejí jenom takhle zpátky a tady se to vymění, ne? Podle toho pochodu, teda co se děje vepředu. Doufám, že zpomalej, sakra. Přátelé, ten nikoho nesehnal. Bych měl nějakou muziku, ne? Takže 2,5 kilometru, si to tempu 4 minuty. Už běžej. To snad není možné, že už jsou tady. Pozor. To je velkolepý. To je čas za 8 minut, 2,5 kilometru. Takhle neskutečný. Tak to si ty 11. tým bude předávat v čase. Dá to po 11, dá. Zaber! Ještě! Máme to 10:58, krásně. Po 11 minut. Vynikající časy. Už se nám otepluje poměrně výrazně, tak jenom sám doporučuji trošku ten pitný režim, ono se to nezdá, ale i těch 2,5 kilometrů člověk vydá nějakou energii a nějakou tekutinu. Dobíhá nám tým, tak krásně držíte šerpy, tak jak to má být správně. Tým číslo 6, tým číslo 1, tým číslo 5. Pořád je to skvělý čas. Ani, dáš to pod 13, což je super. Předáváme holky jako na maturitě a trčíme dál.
Musím jít Zendovi hlídat čas. Hele, já vůbec Kolik to šel ten pilák? Kolik šel ten pil? 8,05. To je předaný. My jsme tady jenom ze srandy, víš co? A teď jo. A hlavně on jako má naběháno ještě. Ale není to žádné velké drama. Nikdo nepřiběhl zatím celý od bahna nebo nějakým způsobem označkován, takže je to fajn. Jsme ve 24. minutě tohoto běhu. A máme tady další zástupce. To jsou ještě dvojky, ale opět připomínám, ještě nepadla 25. minuta. To znamená, jedná se pořád o velmi svižný běh do koridoru. Pojďte. Tým číslo 1, pořád ve skvělém čase, lehce nad 5 minut kilometr. Heroický výkon. Skvělé. Šepu přes rameno. Připomeneme si maturitní večírek a běžíme dál. A tady tým číslo 8 a 3, to znamená 4, přebírá 4. A dostáváme se do toho, že už se začínáme dobíhat. Tak přátelé, 3 okruhy za 26 minut. Tak už jsme na časech, které jsou téměř na profesionální úrovni. Pod 27 minut 7,5 kilometru. Tak to už jsme úplně jinde, přátelé. To jsou... Jestli trojky pro tým 2, že jo, 4, 21, ano, dvojka už dobíhá, 10, 15, tyhle ty svižný týmy. Takže přátelé, tady máme tým číslo 13, QC Runners, a ty jdou do posledního kola. A tým číslo 9, Black Horses, černý koně. No a tady, jestli jsem dobře poznal. Tým číslo 1, želvičky, předáváme, a 5, hrdobci. Hrdobci do předposledního kola. Číslo 5, prosím, do koridoru. Číslo 5, do koridoru. Number 5, do koridoru. Můžete jít za Evgěnkové, obejděte to a můžete jít tam. Avengers.
Co běhny? Čtyřicet 48, 22, 23. Takže Toj na 6. místě. Čekáme na další borce. Už se připravuje. Tak ještě čekáme na poslední 2 nebo 3 předávky. 2. Tým číslo 23. V čase 50:24. Dvanáctka nám dobíhá v čase 50:40. UC Runners Mix. Na 9. místě doběhl tým číslo 12, UC Runners Mix. Máme tady ještě jednu předávku. Co běhny? Takhle se jmenujete? To je předpokládám CO běhny. Skvěle. Předáváme štafetu a hurá do posledního kola, holky. Jsme pořád ve skvělém čase. 51 minut. Tým číslo 4. Špinavý trenky. Jsou v cíli. Já teď jsem neviděl číslo. Děkuju. Deveninovi. Takže kolem 12. hodiny vyhlášení v hlavním prostoru, hlavní stage 3. To vidíme. Želvičky. Když si takhle běží želvičky, tak to je pecka. To je bomba. To je finále. 1:02:19. One. Nevzdáváte do poslední chvíle. Nádhera.